Tak prohráli jste v Hradci o 10 bodů, kde se rozhodlo? No, těch faktorů nebo těch úseků tam bylo víc. Já myslím, že už ten začátek nám tentokrát nevyšel a chyběla nám v dnešním zápase energie a takový to nasazení a ta chuť, co jsme měli v Praze. Vždycky jsme byli o kousíček pomalejc a měl jsem takový pocit, že Hradec skoroval příliš lehce. Pak se nám se povedlo v druhé čtvrtině dorovnat a bohužel se závěr nám nevyšel a nechci, že se úplně rozhodlo, ale začátek druhého poločasu nám domácí utekli a my jsme hrozně těžko se dostávali do střeleckých pozic a pak jsme i některý, kteří byli velmi dobré střelecké pozice, neproměnili. Jo. Bohužel nám nezahráli některé hráčky a myslím si, že celkově to chyběla to, co jsem říkal, chyběla ta energie, kterou jsme měli a ta chuť skórovat. Byli jsme trošku takový ustrašený, nevím proč. Hrali jsme v prvním poločase trojky 18-3, trenérka Ptáčková říkala, že přišlo, že vy jste je nechávali v těch pozicích a čekali jste, jestli to bude padat nebo nebude padat. Byla to třeba nějaká součást vaší taktiky? Ne, nebyla to součást taktiky, nechtěli jsme je nechávat, viděli jsme, jsou to výborné střelky, tam spíš co byl problém, tak byl problém právě toho, že to číslo bylo tak vysoké, nejenom těch trojkových pokusů, ale vůbec celkových střel a to bylo dané doskokem. My jsme v podstatě nedoskakovali, nevím, jestli 10 útočných doskoků měl Hradec v poločase. To je hrozně moc a ve chvíli, kdy my jsme právě mohli jít nahoru, že Hradec se právě střelecky trápil a my jsme si to malo mohli doskočit, tak jsme je nechali druhou střelu, třetí střelu a pak tam dali nějaký, řeknu, lehkej koš spod koše, kdy už se to tam dotrápilo. Jako, jo. A v tuhle chvíli to bylo zlomový, kdybychom my se přes ně dostali, tak jsme měli šanci jít dopředu a domácí by možná ještě víc nervoznili. Čeká vás doma sobotní zápas, ten cíl je asi úplně stejný jako pro ten váš druhý domácí zápas, vyhrát a vrátit sérii do Hradce? Samozřejmě, my nechceme ještě sezonu skončit a bohužel ty zápasy jdou rychle za sebou, bohužel možná bohu dík, že nebude moc času o tom přemýšlet a skočit do toho doma znova s tou agresivitou a chutí a elánem, který byl v tom zápase druhým od té 15. minuty. Uvidíme, jak holky na tom budou s únavou, jak na tom budou s hlavama, protože mám takový jeden, že v některých momentech nám tam utekly trošku hlavy.